Přepnul jsi z auta na Dragur? Jenom jsem tě zkoušel, ono jiný nešlo dát. Takhle se tě vyfinesil, vítejte u dalšího GTAčka. Dneska s Tomášem, protože Tomáš tady měl silácký řeči, že mě dneska absolutně předjede. Tak to jdeme zjistit, jestli to bude jenom ze startu, anebo i v celém závodě. Vítej. Nic takového jsem neřekl. Jo? Ale stane se to. Ale stane se to. Jo, tak, no tak teď si to řekl, ale. Jako, vyloženě teď. Hele, já nevím, jestli mám něco špatně se svojí klávesnicí, ale ty mi vždycky říkáš, to jsi špatně držel Včko a já držím Včko a ty taky a stejně mě předjedeš prostě, já to nechápu. No. Tak, jak to funguje? Tak jako, je to tím, že ty nejedeš tak efektivně. Okay. A jak mám jet efektivně, prosím tě, v tomhle stavu? No trošku jinak. Yes, tady to mám rád. Tady to mám rád. Tomáši, víš, co nás čeká? Jakože budeme se dávat wallridy, nebo? Myslím si, že jo. Zatím asi ne, ne? Aha, tak jo, tady. Jo. Jo, aha, taky ne. Nemusíš, to půjde v oběd. Aha, tak škoda, já už jsem myslel, že to bude tak prostě... Tak můžeš dávat, jo, jestli tady seš pan flexer, tak jako si dej wallride. Tak klidně. Já to klidně dám, jakože, ale ono to moc nevychází. Je, jsem dostal smyk trošku, jako. Ty jsi spadl? No, nakonec ne, vyrovnal jsem to, ale trošku jsem se smíkl. Jo, lehce se smíkl. Lehce dobře. Jsem se smíkl. Dobře. Jako smígl. Nenávidím tě. Nenávidím. Jej. Já jsem se chtěl ptát, už jsem tě chtěl nadávat a hubovat, z jakého důvodu brzdíš. A ono to nešlo jinak. Ono je tam stopka, viď? Aha, tak tady mě to skoro rozhodilo. No, tady je pomalu je rychleji v podstatě na tom. Ne, takhle to nikdy nefunguje. No, tady to tak funguje, bohužel. Okej. Okay. Hele, najď do té koule. Ono tě to posune do checkpointu. Jo. Proč to zastavuješ, přesně, Tomáši? To je přesně, jak to funguje. Dobrý. Nezastavuju, jo? Nezastavuju. Nezastavuju. Nemyslím, že jsi se snažil schodit? Ne, snažil jsem se tě dohnat, jako. Chyba. Spadl jsi? Nespadl jsi? Absolutně ne. Já prostě pokračuju bez... What the fuck? Bez ztráty květinky, takzvaně. Bez ztráty květinky. Je možný, že jsem spadnul po druhý na tom samém místě. Am I retarded? Tak schválně, jestli to teď... Já tady počkám schválně, jestli to jako... Jestli to doskočíš, nebo... Ty seš furt tam? Jo, já jsem spadl několikrát, během mluvení jsem tady spadl. Teď už to jedu rovně. Dobře. Tak pojď Tomáši. Jsem zvědavý. Ježišmarja, ten konec je nějaký zrádnej. Teď jsem čekal, že upadneš, naštěstí jsi neupadl. Tak schválně. Je, tady máme doleva nebo kam? Tak čekaj, jo, to musíš, jo. Tady. Snad jasný, ne? Tady je jo, jasně. Tady jsem. Tady neviditelná platforma. Já tě vidím, vole. Aha, dobrý, došlo ti to, tak nic. A co mi mělo nedojít? Jakože... No nic, myslel jsem si, že ti to nedojde. Jakože řekneš, tady je platforma a já najedu do díry, nebo? Jo, takhle. Aha, tak to já jsem moc nevnímal, já jsem si říkal, jaká platforma, teď tady to jde dolů. Hele! Odstup, satane! Ne! Ty se jsme vyhnul, ty ani nevíš, jak se jsme vyhnul. Dobře. Nevadí, já normálně pokračuju. Ne, já si nejíždím, jenom to, neděj to. Já tě přetlačím. Teď spadneš ty. Jak mě můžeš přetlačit, já to fakt nechápu. No přes ručku jsem tě přetlačil. Pojď. Tak tě nechám, že seš to ty. Udělám tady frajeřinku a dám to... Pozadu. To je bez problému. Bez problémovitě. Prosím, až po tobě. Já se o tebe vůbec nebudu brzdit. Děkuji. Aha. Jo, jasně. Dobře. Uhnul jsem se. Jedu. A nevím, jestli jedu dost. No. Jedu. Dobrý. Úplně bez problému. Tak buď náš host, když jedeš dost. Tak to byl dneska velmi... Dneska mám rým jak dým prostě. Velmi kvalitní. Jo. Jo. Tomáši, začíná zmrzlinová sezóna.
OK. Co to znamená? Dneska jsem si, mám v plánu, nebo ještě ne, ale mám v plánu si dát dneska teprve. Lotus Nanook, měl jsi ho už někdy? Jo, Lotus Nanook jsem neměl nikdy. V GTAčku se vždycky probírá aspoň jednou za čas zmrzlina. Chápeš, takže musíme dneska probírat zmrzlinu. Lotus Nanook jsem nikdy neměl. Poslední Lotus věc, kterou jsem měl, byl Lotus Řez, jako, nebo Lotus Dort. Okay. V cukráně tady kousek od nás a byl to sakra dobrý, vole. Okay. Geniální úplně. Byl jakoby takovej karamelovej krém, světlej v tom a nadrcený ty lotusky a to bylo to. Geniální. Okay, to ale ty moje oblíbená zmrzlina, vole. Moje oblíbená zmrzlina není nic z těchto fancy šmancy zmrzlin. Co je tvoje oblíbená zmrzlina? Já mám popravdě asi nejradši Míšu, hele. Míša je dobrý, jako. Míšu mám rád. Jako, kdybys mi řekl, vyber si jeden Nanook do konce života, tak si asi vyberu Míšu, no. Ne, jako to je férový, kde jsi vzal tak daleko přede mnou, WTF? No já nevím, co děláš, hej, co tam zdržuješ. Můžeš se, když jsi byl celou dobu za mnou teď, ne? Ne, vůbec. Aha, já si jdu úplně na pohodu. No ty jsi tam totiž spadl z toho, ale já jsem nespadl, jel jsem dál. Aha. No jako musím říct, že Míšu chápu, protože Míša... No dobrý, tak jsem to zakřik a spadl jsem před checkpointem, vole, Míša pak jako výborný. Dobrý. Jako kdyby jsi, i kdyby jsi musel vzít, že to bude buď Nanook, nebo jako i normálně jako zmrzlená jako taková. Tak jako... kdybych si měl vybrat, jako jakoukoliv zmrzlenu, ať už skelímku, kopečkovou, točenou. No ne, tak když máš vole smetanovou zmrzlenu jako třeba točenou, tak Míša je v podstatě, že jo, smetanová zmrzlena, to bys mohl dát i točený, jako. To já spíš jako, že když bys musel jíst prostě jenom jednu zmrzlinu, v jakýmkoliv skupenství, ať už skelímku, kopečkovou, točenou, nebo na špejly, jo? Tak já bych asi si dal prostě jako klasickou, českou, vanilkovou, prostě točenou zmrzku. Jako kdybych si musel dát fakt jenom jednu. Hele, ale víš, že když se dáš, jakoby když si jdeš dát nějakou točenou, že to jsou jako dvě příchutě, jako míchaná třeba, a máš nějakou jako special příchuť a pak ta basic k tomu, což bývá většinou vanilková, no. Tak já mám mnohem radši, když je smetanová, ta basic příchuť. Jako jogurtová, myslíš? Ne, jako smetanová, což je podobný Míšovi, že jo, prostě. No, ale jakoby vanilková je většinou smetanová. Ale smetanová jako příchuť smetanová. No tak to je jogurtová. Ne, to není jogurtová, to je smetanová prostě. Jogurtová by byla, vole mě, trošku z příchutí, aby to chutnalo víc jako jogurt. Jako když si dáš smetanu, tak to nechutná jako jogurt, že jo? Já si ale myslím, že mluvíme oba dva o tý stejný. Jako jogurtová je taková kyselejší než smetanová. Ne, tak ty mluvíš o vanilkový jako ale, příchuť, ale vanilková, skupec, ale jako druh zmrzliny smetanová. Ne, ale vanilková příchuť. Netočená. No jasně, ale tak točená se dělá buď to vodová, jako sorbet, anebo smetanová. Ne, no, ježišmarja, ale vanilkový sorbet se nedělá, to je jasný, no, že to je smetanový. No ale tak o tom mluvím. No tak to jo, no tak to mluvíš o tom stejným, prostě vanilková. Ne, právě že ne, právě že ty si myslíš, že mluvím o tom stejným. Počkej, ty máš radši sorbet jako vanilkový. Ne. Normálně, když si jdeš dělat točenou vanilkovou. Vole. Bez vanilky prostě, žádná vanilka v tom. Prostě jenom smetanová příchuť, vole. Dělají to v bárky v Pardubicích, vole. Měl jsi to. To je vanilková. Ne, to není vanilkový, v tom není žádná to vanilka. Je to chutná vanilkově, Tomáši. Kamu, přijdeš tam a je tam napsáno smetanová a ne skupenství, ale příchuť smetanová. Já vím, ale ta příchuť je smetanová s vanilkou stejně. Ale nechutná to jako vanilková zmrzlina. Chutná to jako prostě taková ta opočetská točená zmrzlina vanilková prostě. No a to je právě něco jiného. Ta je dožlutá a chutná hodně jako umělá vanilka a tohle je jenom smetanová příchuť. No, mám přesně rád. A o tý já nemluvím, ne ta žlutá, ta bílá tak, prostě. Tak to mluvíš o nějaký domácí zmrzce prostě, nebo... No jasně, tak většinou no, to nedělají z prášku, že? Tak to jo. No jo, já bych jako měl velký dilema. A to se blíží Míšovi, že jo? No moc ne, Míša prostě tam musí mít i tu čokoládu, prostě... Dobře, ale tvarohová... Míša je ze smetany, ale jakoby má tvarohovou příchuť. A vanilková zmrzlina je taky ze smetany, ale má vanilkou smích. No a já chci smetanovou. No to jo, ale... Bez vanilkový příchuť. Ale tak to nemá za stolik smíšou společného, že? No ale je to k tomu blíž. Jo, já jsem si zamyslel a prvěl jsem nevěděl, že to je poslední. Je, no tak... A jak je to daleko? Já jsem přemýšlel nad tou zmrzlinou a jel jsem úplně po slepu. Jo, to já jsem zbytečně zrychlil, chápu. Jo, sorry.
No, tak to je hned, no. Jako bylo to v podstatě tamhle za tím wallridem. Jo. Jo. No, tak to bych dojel. No, jako dojel bys to, ale... Ale prostě podmínky jsou nehostinné. No dobře, pamatuj si svoje argumenty se zmrzlinou, jdu zapnout další mapu. Máš druhou šanci. V předchozí hře jsem byl zamyšlen nad zmrzlinou. Zjistil jsme, že máš rád zmrzlinu se smetanovou příchutí. A já s vanilkou příchutí. Ale že vlastně obě zmrzliny jsou smetanové, pouze jinak. Ale tam ta je smetanová bez příchuti. A ty, o kterých mluvíš, ne. Je smetanová s příchutí vanilka. Vole, a je to nabarvený nahluto. Nikdy to nemůže být bez příchuti. Ty tam máš zase jakoby dochucení smetanou. Jako... No dobře, ale je to smetanový. Prostě no, ale... není to samý jako ta žlutá vanilková. Prostě jsou to dvě rozdílné smrzliny. Vanilka je zase dochucená vanilkou a tady to je nějakým dochucovadlem s příchutí smetany. Ano, ale nejsou to ty samý zmrzliny. No nejsou, ale to já neříkám, to jsou dvě různý zmrzliny. V obě jsou kategorie smetanová, ale jedna má i smetanové dochucovadlo a druhá má vanilkové dochucovadlo. V podstatě. No, ale pak je tady i jogurtová, kterou si občas prostě rád jako šoupnu. To zas tak nevybruji. Fakt? Mě baví, jak je kyselá prostě. Když jí smícháš s nějakou... Cítím v tom ty prostě Bifidus acti regularis už jako. A ty nechceš Bifidus acti regularis? Vzhledem tomu, že to neexistuje, tak ne. Počkej, jak jako neexistuje? No to si vymysleli do marketingové kampaně, žádný Bifidus acti regularis neexistuje. Počkej, vole. Co? To není pravda. To jenom dali acti, aby to znělo aktivní a regularis, že to něco reguluje a vymysleli si latinský neexistující slovo, vole. No a tak všechny slova jsou neexistující, dokud jim nedáš význam, to je v pohodě. Ale dobře, ale žádná taková kultura jako Bifidus acti regularis neexistuje. No ale tak oni nemůžou marketovat věc, která je lež, jo? Můžou. Nemůžou, to je nelegální. Ale oni řeknou, je tam Bifidus acti regularis a pak zjistí, že to je třeba sladidlo. No. Ale není to žádná kultura, která ti pomáhá se zažíváním, že? No ale tak jako... Počkej, se vygooglím, se mi nezdá. Bifidus acti regularis je jedinečná živá kultura obsažená v aktivy. No ne, to je prostě kultura normálně. Jako... To není neexistující věc. Jo, chápu. Ty jsi vypnul kontakt, nebo to je jenom, že se spavnul? Ne, jsem se spavnul. To není neexistující věc, to je normálně kultura. Jo. To je jako kdyby si jedl, nebo pil kombuču a pojmenoval tu kulturu z toho, protože to je tvoje kombuča, jako... A dělá tu prostě tvojí kombinaci bakterií. A kde jsi to našel? Na stránce Actimelu nebo ne, toho? Ne, na Google. Jo. Stránky Activie, vole. Jsou to stránky Activie. tak tam bych tomu nevěřil, že jo? Kvělý to, vole. Ty jsem se tě snažil tady přetlačit a zasekl jsem se, vole. To je úžasný. Bakterii Bifidobacterium animalis subs lactis objevil francouzský lékař Henri Tisser ve stolici vlastního sotva, sotva narozeného dítěte. Vlastně. No. No a jmenuje se Bifidus acti regularis? No k tomu se dostanem. No co je s tímhle s tím autem? Proč se mi to tady zasekává? Ne, to je normálně druh bakterií, na který oni vlastní prostě jako ochranou známku. Kámo, mně se glitchuje to auto do těch košíků. Už po druhý jsem se musel respavnout. Do jakých košíků? No do těch, tady těch košíků, po kterých jezdíme, tak se mi do toho třeba glitchne kolo. Tak do nich nenajížděj. Ale... Jako ty seš úplej blázínek, já tě vidím, jak jsi tam najel, Tomáši. A teď jsem zapomněl zabrzdit, ale při tom normálním projíždění. Jo, jasně. To jsem musel dvakrát respavnout. Jasně. Okej. Moje oblíbený projížděčky, tady musíš jezdit pomalu. Jo, na té další části, hlavně pomalu, protože jinak tam... Jakoby se bugneš. Jo. Ne, fakt? Tak tyhle ne, zrovna znám. Jdeš moc rychle, Tomáši. Jdeš tyhle moc rychle. Znám, jako, volak. Jdeš moc rychle. Tady na mě nevyzraješ, jako. Jako, myslíš, bakterie a kultury Bifidus acti regularis. Přesně. Yeah. Mám tě, počkej, já ti pomůžu. No i když ne, to se zasekru pak já. Ne, teď jenom když do mě ťukneš, tak ne. Myslíš? Počkej, jak já to zkusím. Ale když tak nějaký musíš vyndat. Jo.
ale já jsem takovej, musíš mě trefit z dobrý strany, vole. No. No, jo. To je přesně ono, no. Tak teď jsme se no, tak dobrý, vole. Mám rád prostě příchuť základní, vole. No, ale Míša není stejná příchuť, jako jsme tady vás vrzli. No jasně, to je jediný, ale je to k sobě jako blízko a kdybych si měl vybrat jednu, tak jakoby Míša. A když no bych Míša si je bližší spíš k jogurtový zmrzleně. To ne, Míša no, není přeci vůbec no jogurt, vole. No ale jako chuťově je. To není. Míša je to takový dokyselkava prostě, no. Ne, je, ale... je. Je, je. No, trošku se to no, klouže. To je hned, trošku se to klouže. No a kdyby si musel vybrat kelímkovou zmrzlinu, proč by to byl zrovna vanilkový Häagen-Dazs? Nevím, já Häagen-Dazs nekupuju, protože je to drahý, vole. Ale dobrý, protože to obsahuje tu smetanu, kterou máš tak rád, jako jedna z mála zmrzlin. Jako za cenu Häagen-Dazs si můžu dát, vole, jakoby ve zmrzlinárně kvalitní zmrzlinu domácí, ale, vole. Ale tohle je kvalitní zmrzlina, protože obsahuje fakt vysoké množství smetany. Jo. Píšou to na balení. No, jakoby ano, žijeme v Evropské unii a co se píše na balení, to musí být pravda, takže... jakoby... Tak to, že je v tom hodně smetany, ještě neznamená, že to je lepší, jako... No je. To je vyloženě definice dobrý zmrzliny, když je tak hodně smetanou. Dobrá zmrzlina je jakoby dobrý blend, je, ne? Sorry. Dík, super. Ne, kvalitou dobrá zmrzlá znamená, že tam je hodně jakoby smetany a málo umělých dochucovadel. To je za mě prostě kvalitní zmrzlina. A za každého prostě rozumného člověka. Umělých dochucovadel, to by tam musely být přírodní dochucovadla, to se smetanou nemá nic společného, pak ne? No, ne, že ta zmrzlina je založena na bázi smetany a ne rostlinného tuku. Já chápu, že máš rád ramu. Tak to, ale rostlinný tuk není dochucovadlo, tak to se bavíš o jiný věci, vole. Ne. Já jsem říkal, na základě, že je postavená na smetaně místo rostlinného tuku a přírodních dochucovadel, který určujou tu danou chuť té zmrzliny. Ne, že to je, jakoby, kapeš. Když se dáš vanilkovou zmrzlinu, tak chceš, aby byla prostě založená na smetaně a ne na, jako, převlečený ramně, na rostlinných tukách, nechutných. Takže jako chceš smetanu a když je dochucená prostě, já nevím, když třeba jahodová, tak aby to nebyla prostě jako... Já nevím, chápeš prostě. Takže ty máš představu, že jakoby, když dělá Häagen-Dazs jako vanilkovou zmrzlinu, takže jakoby tam stojí pracant nad tím kelímkem a skvirtne do toho, vole, obsah vanilkovýho lusku, jako jo, nebo co si představuješ? Tomáši, to... Nevím, co samozřejmě jakoby v tom je přesně. Já myslím, že v této průmyslové výrobě to nefunguje tak, jak si představuješ. Ne, ale tak jako můžeš mít potraviny, které jsou prostě jakoby s přírodníma dochucovadlama a které jsou prostě jakoby s nepřírodní. To i Honza Tuna by ti tohle řekl. Víš co, vytoč Honzu Tunu, normálně vytoč Honzu Tunu. A ne, on je v Paříži, vole. No a, tak ale no, tak snad nebudu otravovat v Paříži, ne? Snad mu jde o to, aby jsme neklamali spotřebitele. Chápeš? Nebudu... Jezdí na kole po Paříži, vole, tomu nemůžu udělat. Proč bys jel na kole? Teď může jezdit autem, what the fuck? Protože je cyklista, vole, asi. Jo, aha. O, jako ale jinak to je dobrý kluk, no. Snelou tady projížděl, tyž on je ten checkpoint až za tou další. Ty jsi někde spadl, že jo? Byl jsi tam někdy v tom muzeu v Holicích? Jo, hele, asi jsem nebyl v muzeu Emila Holuba, protože mi to přišlo jako nezajímavý. Tak nepůjdeme tam spolu. Já bych se tam jako zajel prostě podívat. Jako byl jsem v Holicích kulturáku, a protože tam měl jakoby zájezdní představení Cimrmani tam měli. Okay. Tam byl, ale nebyl jsem v muzeu Emila Holuba, teda to jsem nebyl. Ne, Tomáši, já potřebuji pomoc. No já se tady snažím udělat jakoby ty věci, takže bys musel asi počkat. Mm. Mě to vždycky strašně smíkne se prostě. Ne. Tak jsem spadl. Čekal jsem na tvoji pomoc a ty jsi mě úplně vykrysil absolutním způsobem. Absolutním. Jaký ty máš vole, checkpoint? To má tak blbej grip. No já jsem furt na tom samým. Co znamená furt ten samý? Já už no, jsem tady u té bowlingové koule, vole, jak musíš jet, dát ten wall ride, vyskočit, druhý wall ride, já jsem furt tady. Jo, jako... Protože já, když už udělám jeden a vyskočím tam, tak neudělám ten druhý, vole. Tak to je to úplně jednoduché. Myslím, jestli se to nedá nějak cheatnout, ale... Moc ne. Tady to je právě ta jednoduchá cesta, jako kterou to občas cheatuju, když se dělá něco jako složitějšího, tak jedu jenom takhle jako wallridík prostě jako pro radost, jo. To je prostě, to je můj vibe. I když najedu hodně přes hranu, tak mě to klouže dolů stejně, no. Hele, to nejhorší, co se může stát, je, že dostaneš prostě dvakrát po sobě DNF. To není žádná hamba, nebo jako je, ale... Prohrál jste.
saláte. Já bych jako byl vlastně hrozně rád, kdybychom si takovýto vůz pořídili jako další prostě M-team káru. To by mě to by se mi jako líbilo. To bude konečně nějaký jako fakt stylový vůz. Jakože hodně stylový. Počkej, jakože piano není hodně stylový? No, je to takový specificky stylový. Počkej, co znamená specificky stylový? Že je to moc nový možná už. Jako z roku 77, ale tady to je třeba, jako tohle bude to max o 10 let starší. Tak takovýhle můžou být 50ky třeba. Ne, tohle už jsou 60ky. To je moc hranatý na 50ky. Tak já bych chtěl tu 50kou verzi. No to jo. To samozřejmě jo. Jakože takhle, ideální samozřejmě, kdyby se měl pořídit jakoby M-team vůz další, tak bych pořídil něco jako třeba z 30. let, jo, ale... Jasně, samozřejmě. Ale samozřejmě drahé, jak si. Já i z 20. bych klidně jako šel to. Já taky, jako pozor. Nebál bych se toho. Nemusel by to být Ford Model T zrovna, ale to by se mi právě zrovna líbilo, no. Ale víš jak, tobě, ty nerad jedeš v autě déle než hodinu i v moderním voze, a teď si představ, že bychom jeli prostě jako... No tak s tímhletím bys nemohl jezdit tak daleko, že no. To ti přehrál, podle mě. Ale mně se to líbí, jako já jsem teď jsem to prosral, normálně teď o víkendu, když jsem byl pryč jeden den, tak jsme se vraceli do Pardubic autem a vedle nás zaparkoval starý Mercedes, takový ze 30. prostě. Okay. Krásný, já říkám, to je hustý, prostě kam asi jede. Měl ještě vzadu, měl normálně SPZ-ku a měl ten rámeček na SPZ-ku, že to bylo jak fotorámeček, že přes to bylo sklo. Jo, měl má přes SPZ, jo, sklo, měl... aby se mu to jako nezašpinilo. Protože, prostě. No ne, tak to byla historická SPZ, a on ti už novou nevydají, když se zničí. Takže to je spíš podle mě na konzervování tý daný SPZ. Ale já si myslím, že měl normální, jakoby veteránskou, klasickou. Aha, no tak to bylo jenom trošku uchylný asi pak. To bylo podle mě, že to na tom autě bylo, jakoby, jako feature. Jo, jako prostě, předtím, tak, že tam, jako no, předtím, jasný. Tak to zrenovovali i s tím, dal si tam nový jako okýnko podle mě. A to bylo fakt krásný. A říkám, ty vole, odkud jede? A pak jsem zapnul doma Facebook a vidím tam. Jo, to byla ta veteránská rally. Jo, a ona byla veteránská rally a já jsem to prostral. Já se tam vždycky chodím koukat, když jsou vysázený na náměstí, tak no, se tam jdu na ně jenom podívat. To já jsem tam byl. Jako, tak nic. No. Teda já jsem seděl v postranní ulici, protože já jsem byl na snídani. Jo, aha. A pak jsem tam už nějak jako zůstal. Protože jsem se dal prostě jako mimozku. Jo. Proč mám pocit, že jsem skočil jinam? Tomáši? Nevím, ale já jsem před cílem této mapy. Dal jsi mimozku, jo? No dal jsem si mimozku a pak... No prostě pak jsem šel jako na další snídani s dalším drinkem a pak... A tak prostě, no. Jo, takhle. No takže jsi šel jako okolo v podstatě. No, jako... Tak prostě nějak, no. Ne, jako nic vážného prostě. Nic vážného. Jo, je zase ožralý, jak obyčejně. Zloděj, zlodějský. Chceš dojíždět tuto mapu, nebo mám zajet do cíle? Počkej, kolik mi zbývá? 6 checkpointů mi zbývá, záleží, jak jsou složitý. Jako, jak jsem se tě ptal, kde seš? Jo. Tak jsem byl... Podle mě třeba na checkpointu... Teď jsem na 16. a jedu dolů, je to hodně z kopce. No, jako třeba... platformách. Jako, já jsem tu část, kterou ty dáváš, nebo doteď, tak je třeba na 5-6 minut. Jo, takhle. No to záleží, jestli si chceme povídat o veteránské rally, nebo jestli to chceš dojet prostě. No, tak to samozřejmě také záleží. Já můžeme s tím scrollovat na TikToku? Ne, to ne, tak to dojeď. A veteránskou rally projedeme příště, protože Rady třeba natáčí druhý pohled, víš? On ty diváky prostě jako má tak rád. To točí, takže... jo. Rady točí druhý pohled a prostřihává to, aby právě když na něj čekám, tak aby bylo vidět, jak se trápí, což je jo, prostě tak jako... na mě ale většinou zase tak nečekáš, že jo, prostě. Tak no, netrápím, tak jako... já jsem jako naskillenej v GTA. Jo, prostě. No dobře, takže Tomáš naskillený, 2 DNF ze 2, tohle bylo dnešní GTAčko, díky moc, mějte se krásně a vidíme se zase příště, zatím, čus. Čus.